Prdio, jak to máme? 6.15. Aby to nahlásil, když tak nejde. Jo, on to řekne. Když nám začne druhý poločas, máme tu zprávu od pana pokladníka. Dnešní utkání přihlíží 180 platící diváků a dnešní soudek piva vyhrála stupenka 145. Takže prosíme majitele stupenky 145, aby se dostavil pod rozhlas, kde dostane soudek novomanského piva. A máme tu ještě střídání mužstvu hostů. Ze hřiště odstoupil hráč číslo 6 Petr Čerich a nastoupil hráč číslo 15 Patrik Linhart. Ne, teď začalo ten poločas, teď hraje Boleslav Rezacen právě.
Dobře, Kuša, dobře tam byl. Dobře, ale Pajus, dobře, to je ono, dobře, Pajus. Pojď, musí se tam dostat cíka tu hlavu, jo, dej mi bude zajímá. Dej mi to stavuješ dozadu. Co má on, že jo? Tak jeho paní. Máš nějaký kontakt? Na starého Žečka mám, to mám člověče. Se může zeptat, já jo. Mám, že máte na nějakou. Takže on má 603, 998. O, desolu, jenom to vystůj, jenom to vystůj! No, a kde koče? Pojď tady dorou, pojď! Hej, baka tady, jo? On to pojď pídat, jo, pan vás nesímu! A dohrajem to až do konce, jo, každý má svýho! Pavla, teď ti dám, jo? Ale bráníme toho důrazně! Francová. Jo, no, jo. Pojď dál zpátky, pojď! A ten je chlapíka tadyhle v tom, co přestěhovali, to je nějakej Angličan. Oj, chvilku budem na balónu, pojď si to otočit! A učí v tom, to je ve hladě. To má nebo ten, víš co, nebo já jsem vzal, jak jsem vlastně vzal. Já si jsem tu cestu vůjta, víš to? No, no, říkal, že jo. Takže ta stará, že na potom půjnka obavila, tak už kdykon si říkal, že to nebylo ono. Naši, zadní, jo, zadní, to trošku sledu, jo. Byl zase tu studenta, tak jsem vzal rodičí, že to tam nosa. A on to měl jakoby klasický studium, denní, jo. A ten rok, když jsme to doplnili, než stačilo asi na jednoličku, ale došlo to hodně, že on je Pojď
každý radši, jo, každý radši, pomer! Hezko nikolo, mám to, jenom to bude vystávat! Cože? Ne, ne, za chvilky, za Bčko. Za Bčko, bolce. Bez faulu, Fíku, bez faulu! A není lepší čas na nějaký tým, kdo to urovní, ty bojky Bčka, ty kladbo? Okažej si, jo, pojď to pobrat! Teď už čas 40. a vidíme, že to už jde. No. Jo, takže víc tak jako... Flip, sorry. To je jenom voda. Kráco, to je strašný chlap, víš? Máš nápady jak malý dítě, ty vole. Já jsem pochopil, že jsem jenom se nevyblil, ty. Stejně, ty. Zrovna jsme tě drbali. To mi nejde, ty. A to ti pak řeknu, Petře. Nikam nemůže, on nikam nemůže, on se tam a on spáluje. On vysvobodí. On se z toho vysvobodí. Prostě to. Kdyby musel, on nemusel. Pojď, Jodo, pojď, zkůžeš tady, pojď. Pojď, kurva! Kurva!
přijde. Žlutou kartu obdržel hráč číslo 9 Tomáš Rejman. Pojďme, Marťas, pojď. Je to dobrý, pojď. Žlutou kartu obdržel hráč číslo 4 Tomáš Klečal. Stop.
zase, ale na ní. Otoč, Jóra, otoč, na rovné, pojď do Jóra. Dobrá, dobrá! Máš se půjde. Dobro, pojď tady, pojď, dobro. Ne, ne, hned se mu postavil. Dej mu to, dej mu to! Je tam. Onáve, náve, Hrňo! Hrňo, pojď zpátky! Já se spíš, že mám tu žele, vole, ten hlavní.
příště. Ano, ke mně, Pavla, pojď! O to důrazně brání, pojď to brání důrazně! Hlava se, hlava se, hlava se, ta první minuta. Žlutou kartu obdrželi domácí hráči číslo 5 Martin Kic a číslo 12 Petr Kazda. Pojď, roztáčí to! Už víme na balónu! Půjdeme na balónu! Pojď tam, Luky! Luky, dobře, proti balónu! Proti balónu jdeme! Dobře, Kubo, zakončený. Každý na svým, otoč!
Pojď tě, dej na svý! Pojď 20 minut, ne, to je jenom šíle, pojď! Patrik, jo, mezi a spojď tam kousek, jo? Vidíš hovno, ty máš tam, kde ten balón. Dobrý, on jenom čekal, aby nedal dlouho, jo? Pokrátí. No, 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 to. Teda, pojď, teda, teda. Pojď, pojď! Bacha záda, Maky. Dobře, Páťa, dobře, furt na něj reaguj. Furt dosleduj. Výborně. Pár záda, jo? Výborně. Dobře, Pavla. Dobře, Kuba, dobře. Pojď, Dodo. Pojď, zůstanem tady, pojďte sem. Dolej, přes Kubu, přes Kubu, přes Kubu, zkus, přes Kubu, dolej. Da! Zada! Thank you.
Synové! Domácí střídají v 79. minutě, odchází ze hřiště hráč číslo 18 Pavel Horáček a nastupuje hráč číslo 14 Miroslav Rychetský. Drž, pojď, Matěj, vole. Třetí minuta, domácí se ujímají vedení, autorem branky, kapitán mužstva, hráč číslo 12, Petr Kazda. Nebyl tam toho golmana, jo? Pojď,
85. minuta, hosté střídají, ze hřiště odchází hráč číslo 18, Vojtěch Unz, a nastupuje hráč číslo 11, Zdeněk Přikryl. Hráč číslo 11 Jiří Krasík.
Adam Jiříček ukončil mistrovské utkání první A třídy 14. kola mezi Pejlázně Bělohrad a SK Sobotka. Domácí vyhráli 1-0, když branku v 83. minutě dával kapitán mužstva Petr Kazda. Zakončilo domácí mistrovská utkání. Za týden ukončíme podzim jarní předehrávkou v Trutnově, kde za soupeřem tam bude domácí B mužstvo. Hrajeme tam v sobotu 6. listopadu od 14.30 na umělé trávě. A 6. listopadu zde v Bělohradě skončí i mistrovská sezóna našeho hřiště, když od 14.00 nastoupí starší žáci.